Jirku! Tady umřeme! Třeba nedávno dostal otázku, jestli někdy ve svém textu, který jsem právě napsal, posléze objevím něco, co tam není záměrně. Něco netušeného, něco, co by se najednou jakoby vynořilo. No vlastně ano, stává se mi to. A vlastně často. Vlastně se mi to stává pokaždé. Pokaždé je v mém textu něco nečekaného, něco, co tam být původně nemělo. A pokaždé to dost zásadně ovlivní celé vyznění mého textu. Úplně ho změní nebo mu dá jiný význam. Můj redaktor těmhle momentům říká stylistická nepřesnost, nebo dokonce hrubka. Počkám, až se to natáčí, tak to správně namíř. Co když něco nezáměrného, netušeného ve výběru z mých textů najdete vy? Co jsem napsal, to si i přečtu. V Brně, v sobotu 13. července, v rámci festivalu Měsíc autorského čtení. Přijďte, těším se na vás. Natočeno. Asi jsem si měl tuhle řeč taky napsat, co? Ale to by zas v ní byly ty nezáměrnosti a chyby, ne? No, nevím. Dobrý večer. Já jenom, možná jste si všimli, že protože čestným hostem festivalu je Rumunsko, takže dnes tenistka rumunská poprvé v historii vůbec rumunské vyhrála Wimbledon. Asi jste si už nevšimli, že dneska rumunský rekordér z Brašova v São Paulo vyhrál nebo získal titul v Guinnessově knihy rekordů, že snědl nejvíc vařených vajec, nevím kolik. Ale jsem rád, že jste nedali přednost všem možným soutěžím, které internet, televize nabízejí, ale že jste se rozhodli, přestože je to maraton, ale je to nesoutěžní přehlídka, že jste se rozhodli věnovat tomu podstatnému, nepomíjivému, tedy literatuře, a že jste v tuto sobotu přišli sem za námi na Měsíc autorského čtení. Náš dnešní host je ze západních Čech, Plzeňák, ale žije v Londýně, také jeho poslední próza se jmenuje Víkend v Londýně, ale nejen tu představí, protože jak jsme se bavili před chviličkou, tak představí všechny své tři doposud vydané prózy a jsme za to rádi, protože je na Měsíci autorského čtení poprvé a bude to tedy takový průřez představení jeho tvorbou a potom, až tady bude příště, tak už se bude moci věnovat jenom novinkám. Myslím, že to bude příjemný, zábavný večer, tak vám ho přeji a dovolte, abych přivítal Jana Folného, našeho dnešního hosta. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Jsem přemýšlel, co si sundám já, Klaudiu si sundal boty, radši nic. Děkuji za pozvání, děkuji, že jste dorazili. Pardon, se odložím svoji knihu. Je sobota večer, skoro 9 hodin, nejvyšší čas na nějaké čuňačinky, pár vám jich přečtu. Za to, že jsem se dnes večer rozhodnul pro nečekanou výpravu z homosexuálního ostrova na heterosexuální pevninu, do určitý míry viním onu pověstnou výjimečnost pátku 13. Do značné míry lze vinit i mýho kolegu Másima, který v práci věčně stahuje heterácký porno, a to tak urputně, že ani když jde na přestávku na oběd, nedá počítači spočinout a žádá mě, abych i v době jeho nepřítomnosti jím stahovaný materiál editoval a rozřazoval do jednotlivých tematických složek, čímž mě pravděpodobně trochu infikoval. Rozhodujícím faktorem však byla skutečnost, že jsem neměl na večer žádný extra plány. Seamus je s rodiči opět v Galway a vrátí se až zítra večer, přesně na den svatého Valentína, takže mi na prozkoumání pozapomenutých krajin zbývá dost času i volný kvartír. Vyrazit v pátek večer
ven do města jako heterosexuál má naprosto jiný pravidla než jako 4% bender. Bude to víc omluvení než otančení, bílý pásek a těsný tričko můžu pro jednou nechat doma. Tak vám konečně zavřeli ty vaše kluby, buzno, a přišel se podívat do normální hospody mezi normální lidi? Vítá mě vřele ve svým lokálním heteráckým pubu mezi svými heteráckými kamarády kolega pornopirát Massimo. Vy a normální? Pohár planýho heterosexuálního tlachání těch falešných siláckých slov o kozách, zacích, autech a Manchester United se s 5 pintami lágrů po 3 hodinách dosytosti naplnil a tak byl čas vyrazit do nějakého klubu. Mistři světa heterosexuálního chvástání však upadli do impotentní kaše a srabácky odmítli v mý dnešní heterosexuální křížový výpravě pokračovat. Musíš jít domů rozvíjet svůj vztah se svým počítačovým pornem, srabe? Loučím se přátelsky s Massimem a říkám si mu o krabičku cigaret na cestu. Od kdy kouříš? Well, dneska je všechno tak trochu jinak, řeknu ještě. A jsem pln píchy, jak drsně a dostatečně záhadně to zní. Odměním se za to rychlým panákem tekly na odchodnou. Samotnýmu se mu do klubu ale nechce, a tak se rozhodnu tuhle zdržovačku plnou rámusů a přiblbých her typu on se na mě kouká, jak tančím, já dělám, že to nevidím, ale nakonec stejně budu předstírat, že ho mám ráda, přeskočit. Vyrážím na náměstí Petra a Pavla, což i přes svůj extrémně teploušský název je místo, kde se schází v pátek večer korkská omladina alternativního typu obojího pohlaví. Pro boha, co já furt mám s těma emákama? Co pak není emo generace už dávno mrtvá? Jsem si sakra myslel, že emo generace je už dávno mrtvá. Přitočil jsem se k jednomu mladému páru a takto neformálně se snažil zažehnout plamen nekonvenční konverzace v mladým cool stylu. Oba se ke mně otočí, vychrtlý kluk, tak 15 let, tlustý černý linky pod očima, evidentně gay. Holka vypadá o dost přejeděněji. O trochu starší, stejně tlustý černý linky na kukadlech, tričko 30 seconds to Mars. My nejsme emo, my jsme gods, jakože gotik, řekne mi drze ta gotická kráska a mě to potěší. Docela se mi líbí. Kdyby navíc neměla ten sajrajt na obličeji, tak by to bylo určitě ještě lepší. Ideální kandidátka napadne mě a tak do ní dělám. Kluka to evidentně otravuje a tak ho pošlu do Teska, co je hned vedle, pro nějaký urychlovače. Debata s imačkou se mezi tím vyvíjí do prudce intelektuální podoby. Odkud jsi? Odsaď a ty? Z Prahy. Kde to je? V Rumunsku. Kde to je? Za 9 horama. Cože? Nic. Kluk se vrátí s flaškou Tesco vodky. Dá mu za odměnu cucnout, ale pak ho definitivně posílám do věšních lovič. Chci být se svojí budoucí převoznice do stanice hetero sám. Používám všechny svoje obvyklé zbraně, svůj užvaněný šarm a laciný humor. A i když slečna hraje hard to get, musí se uznat, že se mi překvapivě daří. A když jí pak ve finále nabídnu celou krabku Massimových cigaret, je hotovo, totální success a jde se ke mně domů. Na unikátní dívko videoklipu The Cure, alespoň tak zní oficiální verze, na který jsme se oba shodli. Pro boha, kde bych takový dívko sebral? A to se nebojíš jít se mnou domů, když ani nevíš, jak se jmenuju? Jak se teda jmenuješ? Evžen Onegin. No, tak už to vím. Trochu se muchlujeme už v předsíni. Musím poznamenat, že čistě po tělesní stránce funguju na 100 i více procent. A vlastně mě to i dost bere. Pak jí v kuchyni dorazím tradiční zbraní, becherovkou, kterou doma přechovávám v mrazáku přesně pro tyhle ty nadržený případy. Ta zabere rychle a tenhle zázračný karlovarský pramen v nás obou začne bublat do nebezpečně divoký podoby, dívko je definitivně zapomenuto a pak se to trochu drsně děje v koberci na ložnici. A najednou někde, těsně před koncem tohodle sexuálního šarivary. Zrovna v té největší kosmické rychlosti se to stane. Vlna čehosi se překvapivě vyvalí proti mně, takový nečekaný tsunami. Já jsem zaskočen, překvapen, uhranut. Podívám se pod sebe dolů a to, co vidím, mě fakt šokuje. Humus, zhouba, lepra. Sorry, jsem to zrovna dostala. Chceš to i tak dokončit? Zeptá se. Spíš věcně, než rozpačitě. Nejsem schopen slova, s odporem se otáhnu. Ještě, že jsem jako vždycky zodpovědný a pečlivě uhnízděný v durexu, napadle mě. Ten krvavý sajrajt se vpíjí do koberce. Budík na nočním stolku dramaticky změní čísla a teď na něm září 0000. No výborně, svátek svatýho Valentína je konečně tady, v plný parádě. My bloody Valentines. Jsem řekla sorry, nebuď tak vyvalený, to se holkám občas stává, víš?
Ne, nechci to dokončit, raději vypadni, řeknu ještě a děkuju se do koupelny, aniž bych se na ní podíval. Nedokážu to. Přijde mi jako nějaká špinavá postava z Maslovský, z Pelce nebo něčeho takového. A to mi žene žaludek do krku. Co to dívko, ty nevděčnej hajzle, neskouknem ho? Řekl jsem, vypadni odsuď. A zní to tak nějak víc gay, než jsem chtěl. Když se pak vrátím z koupelny, čistý alespoň po těle, když ne na duši, je pryč. Naštěstí. Bohužel jsou pryč i moje hodinky Diesel, co mi ležely na mým stolku, jak zjistím později, a to mě fakt nasere a rozlítostní, protože ty jsem dostal očej muse k narozeninám. Do 5 do rána pak na kolenou drhnu ten zasviněný koberec. A nemusím si to ani nahlas potvrdit. Je jasný, že dnešní výlet do heterosexuálních krajin se nepovedl. Čím víc mluvil, tím víc byl jeho kája smutnější. Jsem rád, že jsme šli právě sem, že jsem, už jsem tu nebyl tak strašně dlouho, naposled jako malej s mámou. Ne, počkej, vlastně jsem tu byl se základkou, nebo to bylo už až na učňáku, no nevím, každopádně jsem tu nebyl 100 let. Vždycky jsem si říkal, že sem budu chodit randit se svýma klukama a někde v Roští mimo vyznačenou trasu, že po sobě polezeme, ale nikdy jsem tu žádným nebyl. V té neustávající, vyčerpávající smršti zbytečných slov kája marně hledal odpověď na svoji otázku. Otázku, která dnes ráno mezi ně uhodila silou hromu a která buď vše spečetí, spevní, anebo je nadobro rozsekne, rozdělí a oni dva od sebe navždy odpadnou, jako dva kusy stromu zasaženého bleskem, které sice k sobě možná pasují, patří, nebo spíš patřili, ale už se nikdy nespojí v jeden pevný celek. Procházeli po pečlivě upravených stezkách mezi jednotlivými výběhy a klecemi, rychleji než všichni ostatní návštěvníci zahrady. Někdy bylo náročné ty pomalu kráčející rodinné hloučky, často s kočárky a dětmi zapřaženými za otce a dědečky na pojízdných hračkách předejít. Přestože oba nedali navenek nic znát, oběma prostupovala zvláštní odcizenost. V případě Kájova mladšího přítele snad až nevraživost k těm lidem okolo. Je jasné, že oni dva jsou jiní a evidentně vedou úplně jiný život než všechny ty spokojené, hlučné rodinky tady kolem. Ale právě zde, jako by se ten rozdíl ještě víc zvýraznil. Možná to nebyl úplně nejlepší nápad jít o první jarní neděli právě sem. Nějaký prcek teď před výběhem klokanů převrátil svoje golfky a sám na ně nemotorně dopadl, přesně pod Kájovy nohy. Ten měl co dělat, aby na chlapečka, který teď spustil pronikavý brekot, nešlápl. Chlapečkova matka svoje dítě rychle zvedla a věnovala Kájovi překvapený pohled. Kájovi připadalo, že se jim říká o omluvu. Jemu připadalo, že to je pohled vyčítavý. Promiňte, řekl Kája ženě. Za co jako? Zeptal se Káji. Majetnicky objal paži svého staršího přítele a dodal. Pojď, prosím tě, jdeme dál. Oba se přesto na rodinku s brečícím dítětem ještě jednou otočili. Život, jaký bych nikdy nechtěl, pomyslel si. Něco, co my dva bohužel nikdy mít nebudeme, napadlo Káju. Zatočili doleva kolem vider a antilop a mířili k africkému domu. Zvířata je ale vůbec nezajímala. Vlastně to byli jen proto, aby si zkrátili čekání na odpověď na Kájovu otázku. Mluvil víc než obvykle, rychleji a samé hlouposti, teď o tom, jak ho Praha vlastně vůbec nebaví, jak tu není kam chodit, jak se není jak zabavit a tak podobně. Hlavně mluvit a mluvit, aby Kája nemohl dostat příležitost pro ten svůj dnešní ranní dotaz zopakovat. Nakonec ho přece jen přerušil. Všiml jsi, že jsme pravděpodobně jediní návštěvníci týhle zoo, kteří tu jsou jen ve dvou? Rozhlédl se a pak Kájovi ukázal. Ne, tamhle jsou na lavičce nějací dva teenageři. A hned, jak to řekl, mladý pár asi 20 metrů od nich se do sebe lačně zaklesl a začal se trochu obscéně líbat. To mu připomnělo Marka. Marek. S ním jsem se líbal naposledy. Znal jsem ho podle vidění už delší dobu. Nenápadná, přesto přitažlivá tvář, která mě uhranula v autobusu, co jezdí z letiště na Davidskou. Pokaždý, když jsem šel vyprovodit Káju na letadlo do Dublinu, jsem doufal, že ho při cestě zpět zase zahlídnu. A když autobusu nebyl, byl jsem zklamaný. Před dvěma týdny jsem ho tam konečně zase spatřil. Byl jsem potěšen a asi jsem civěl víc, než bych měl. Vypadal plaše. Přesto když si všiml, že na něj upřeně koukám, oslovil mě. Jste od někud přiletěl? Zas ten ostrý naléhavý pocit, to příjemný zavibrování žaludku zase odplaví do podbřišku a do slabin. Ne, jen jsem doprovázel. A co takhle doprovodit mě? Chci si dát někde večeři. Ta odvaha. Vlastně proč ne? Taky mám hlad. A když jsme pak dojedli nějaký podivný zdravý jídlo, který vybral, řekl, líbí se mi tvoje džíny. Kde se ta sebejistota v tomhle obyčejným nevýrazným klukovi bere? Každopádně mi to dost imponovalo.
ale ještě hezčí budou, až je budeš mít schrnutý ke kotníkům. Když jsem si je potom u něj doma natahoval zpět, zeptal se, kdy mě příště potká v autobusu z letiště. Asi často, já tam pravidelně jezdím doprovázet svýho přítele. Minuli africký dům a zamířili zpět do centra zahrady. Samozřejmě na tu dnešní ranní otázku nebo spíš výzvu nezapomněl. Kája ji na něj vyhrknul hned ráno, v podstatě hned, jak se probudili. Pokýval hlavou, jakože slyšel, že rozuměl, ale zároveň to pokývání znamenalo dej mi čas na rozmyšlenou. Hned na to se zvedl z postele a šel se vyčistit zuby. Kája za ním zavolal, ať mu klidně odpoví, kdy bude chtít, že na něj nepospíchá, ale tón jeho hlasu říkal: bereš si čas na rozmyšlenou? Nevíš, co odpovědět? Jasně, že ví, co odpovědět. Nemůže přece říct Kájovi ne. Jen neví, jak se s tím vším vyrovnat. Ještě nikdy mu nikdo takovouhle velkou věc nenabídl. Stál před zrcadlem, voda tekla proudem. Rozhlédnul se po Kájově luxusní koupelně. Značkové ručníky, pečlivě přeloženy a souměrně přehozeny přes mosazné rameno věšáku. Drahé kosmetické prostředky vyrovnány na skleněné poličce bez jediného cákance, bez jediné šmouhy. Hned pod nimi regál s multibalením nových zubních kartáčků, ze kterých si pokaždé, když je tu přes noc, jeden vezme. Všechno tu má své místo. Kájův pohodlný, perfektní život bez šmouh. A jak do něj patří on? Hodí se do něj vůbec? Měl by si přinést svůj vlastní kartáček na zuby a jen tak ho tady nechat pohozený? Alespoň trochu tak narušit ten Kájův bezchybný životní prostor? Líbí se mu, že se o něj Kája stará, má rád tu klidnou, bezstarostnou pohodu, co mu čas s ním strávený dává, ten ohled, který mu Kája v podstatě neustále prokazuje. Za to Káju miluje. Nebo ho spíš má rád, hodně rád, často pochybuje, že si tak skvělého a dobrého chlapa zaslouží. Jasně, že zaslouží. Vždyť on mu na oplátku za veškerou jeho lásku jasně, že nezaslouží. Vždyť on mu na oplátku za veškerou jeho lásku nedává ani tu základní věc, není ke Kájovi upřímný. Ty jeho lži a nevěry. Ta první, ke které se Kájovi přiznal, ale pak ještě několik dalších, které zamlčel a které v sobě cítí, kdykoliv se na Káju podívá. Nevěry, o kterých se Kája bojí dozvědět, ale pravděpodobně je tuší. Je samozřejmě snazší a méně bolestivé předstírat, že svému mladému příteli plně důvěřuje a raději se neptá, nevyzvídá. Ale pravda je taková, že by se ani nedivil, kdyby mu Kája už nikdy v ničem 100% nevěřil. Kájova plná důvěra je navždy ztracena, došlo mu najednou. Zastavil tekoucí vodu a dál na sebe prázdně koukal do zrcadla. Měl by být rád, že někdo takový o něj projevuje takhle vážný zájem. Co na něm vlastně Kája vidí? Proč s ním je? Jednou rukou si teď vyhrnul triko až ke krku a druhou si stáhl pyžamové kalhoty do půly stehen. Špatně nevypadá, jsou ale hezčí, mnohem hezčí. A Kája by se svými penězi, skvělou prací, skvělým bytem, skvělým životem mohl mít v podstatě kohokoliv. Je skutečně tohle tělo to jediné, co dokáže Kájovi nabídnout? Má mu dát i svoji budoucnost? Že to všechno přece dává smysl, jsou spolu už přes rok a oběma je v tomhle vztahu dobře, víceméně. Sakra, buď konečně vděčnej, že tě chce, že tě má tak rád a odpověz mu ano, řekl nakonec polohlasem sám sobě a opět zakryl svou nahotu. Vyjde teď z koupelny a řekne jedno velké, nadšené ano Kájovo nabídce. Vyšel z koupelny a neřekl nic. Ticho prolomil až za několik minut Kája. Hej lásko, co kdybychom šli dneska do zoo? Vypadá to, že bude konečně hezký den. Byl za tenhle návrh rád, dostane je na půl dne z bytu, ve kterém leží nezodpovězená otázka jejich vzájemné budoucnosti. Přišel ke svému staršímu příteli, moc mu chtěl říct ano, chci s tebou žít a moc rád se k tobě natrvalo nastěhuju, ale v tuhle chvíli to nešlo. Zatím ne. Místo toho mu dal pusu na tvář a řekl: "Zoo je úplně skvělej nápad, Kájo." Kája. Už se spolu nelíbáme, už si dáváme jen pusy. Většinou právě jen na tvář. Líbání, alespoň to vášnivý, mezi náma skončilo někdy krátce poté, co mě vzal zpět po mým přiznání nevěry. Už bych to neudělal, už bych se k sexu s jiným nepřiznal. Lepší, když neví. My dva spolu už ani moc nesexujeme. Při Kájových víkendových návratech do Prahy většinou jen jednou, tenhle víkend na to dokonce ani nedošlo. Co budeme dělat, až se za 2 týdny vrátí Kája natrvalo do Prahy? Dokážu s ním být každý den? Nedokážu. Přesto ho nechci ztratit, je to jediný muž mýho života. To ostatní byli, anebo jsou jen kluci. Až mi bude 30, jemu bude 45. Až mě bude 45, jemu bude 60. Pro boha.
Zrovna když procházeli pavilonem opic, překvapil je, stejně jako všechny lidi kolem, úpěnlivý hlas z amplionu. Naléhavě žádají všechny návštěvníky zoologické zahrady Praha, aby neprodleně ukončili prohlídku a okamžitě zamířili k nejbližšímu východu. Zachovat klid, žádnou paniku, nic nebezpečného nehrozí, z provozních důvodů je však nutná okamžitá evakuace všech návštěvníků. Právě když jsem tě chtěl zatáhnout někam do křoví a trochu tam po tobě lézt, zavtipkoval Kája. Říkal jsi přece, že to si vždycky chtěl tady s nějakým klukem dělat, ne? Ano, s klukem, ale s dospělým chlapem, co nabízí pevný svazek a závazné sdílení života. Radši pojďme rychle odsuď, kdo ví, co se děje, řekl a znovu se zavěsil do Kájovy paže. Vydali se tedy k východu ze zahrady. Po cestě je předbíhaly vyděšené rodiny, které se před výstupní branou slévaly v polekaný proud prchajících návštěvníků. Brekot dětí násilně vlečených ze zahrady, rozčileně pobíhající otcové a lehce hysterické matky. Ostraha uklidňovala dav a opakovaně popírala nervózní domněnky lidí, že jim asi uteklo nějaké zvíře. Asi nějaké nebezpečné zvíře. Žádné zvíře? Tak co se děje? A vstupné, to nebudete vracet? Později v Kájově bytě, zrovna ve chvíli, kdy si Kája balil věci na svoje poslední dva pracovní týdny v zahraničí a on se chystal, že ho tak jako vždycky na letiště doprovodí, zaslechli ve zprávách v rádiu, že dnes odpoledne byla pražská zoo evakuována z důvodu nepotvrzené bombové hrozby, ohlášené telefonicky neznámým pachatelem. Asi nějaký nepřítel zvířat, poznamenal Kája. Asi nějaký nepřítel rodin s dětma, dodal on a oba se krátce zasmáli. Poprvé za celý den. Kája se vrátil k balení své cestovní tašky. Teď v ní něco našel. Je, hele, víš, na co jsme tenhle týden zapomněli, lásko? Mít sex, ujasnit si naši budoucnost, ohlásit další moji nevěru. Na tohle, řekl nadšeně Kája a vyndal z tašky krabici jeho oblíbených čokoládových bonbónů, které mu vždycky z Dublinu vozí. Podal mu ji a políbil ho na čelo. Děkuju, ty nikdy nezapomeneš. Pozorný, hodný, milující Kája, co pořád čeká na jeho odpověď. O hodinu později se loučili na letišti. Miluji tě, lásko, hezkých 14 dní přeju, řekl Kája, smutně se usmál a po chvíli zmizel za bariérou celní kontroly. On tam stál a najednou si uvědomil, jak moc to Kájovi před chvílí, když tu ještě stál s ním a objímal ho, slušelo. Tenhle úsměv půjde Kájovi slušet i v 45, i v 60. Najednou mu přišlo hrozně líto, že za celý den nedokázal dát Kájovi odpověď na jeho otázku. Proč mu ji nedokázal říct do očí? Vždyť byla kladná a Kájovi potěšila. Vylovil z kapsy kalhot svůj mobil, vyťukal rychlou SMSku a konečně se vyjádřil. Odpověď přišla okamžitě, nadšená. Pak se otočil a vyšel z letištní haly. První jarní neděle potemněla do chladného večera. Teď pojede domů. Ale raději si vezme taxíka. Co kdyby v autobusu zase narazil na Marka? Když Petr Moniku poprvé uviděl, jak vešla do obchodu telefonního operátora Pegas, nikterak zvlášť ho nezaujala. Mladá, vysoká černovláska. Petr si odjakživa myslel, a myslí si to pravděpodobně pořád, že jeho oblíbeným typem žen jsou svůdné, prvoplánově krásné, sexy blondýnky, ze kterých čiší záliba v peroxidovém ošetřování svých vlasů a v divokém sexu. Jediné, co čišilo z téhle nabručené a nepřívětivě se tvářící zákaznice, byla chladná strohost. Asi jde něco reklamovat, napadlo ho tehdy. Taky si dodnes vybavuje slova svého kolegy. K týhle nasupený gazele nejdu, běž ty. Kdyby k ní tenkrát onen kolega šel, asi by dnes, 17 let poté, ležel vedle ní v posteli on. Petr se tehdy zákaznici věnoval dobrých 30 minut. Žádná nepříjemná reklamace. Prodal jí telefonní bestseller Nokia 3310. Monika ho navíc překvapila příjemným hlasem a smyslem pro humor. Vůbec nebyla tak chladná, jak navenek působila. Taky se mu líbilo, jak svírala telefon ve své dlani. Týden na to se Monika vrátila. Nyní chtěla nějaký jednoduchý přístroj pro svoje rodiče. Mobil pro seniory však nebyl tím hlavním důvodem, proč do Petrova obchodu přišla. Petrův kamarád Marek se o 13 měsíců později na jejich svatbě při proslovu svědka dokonce pokusil o vtipnou analogii mezi světem mobilních telefonů a vztahem Petra a Moniky. Jeho nevhodná hláška o tom, že Petr uhranul svou nastávající svými hbitými prsty a tím, jak umí hrát hada, zůstala díky bohu většinou svatebních hostí nepochopena. Petrův obchod s telefony změnil po nějaké době jméno, jednotlivé modely telefonů Nokia se postupem času propadaly do zapomnění, ale manželství Petra a Moniky vydrželo.
Nedávno oběma svým dětem, 16-letému Pavlovi a o 3 roky mladší Patrice, Petr koupil se zaměstnaneckou slevou Lumia 950, úplně poslední Nokia všech dob. Usilovně se snažil téhle skutečnosti, totiž že se telefony téhle značky přestaly na dobro vyrábět, že na dobro zemřeli, nepřikládat hlubší význam. Nehledat v tom paralelu se svým vztahem s Monikou. Tak o čem to je? Co? No ta knížka přece. Ty mi nedáš pokoj, viď? Nedám, dokud mi neřekneš, o čem to je. Monika hlasitě zaklapne knihu, vzdychne a zapíchne svůj prst do svalovce na obrázku. Pořád má sexy ruce, napadne Petra okamžitě. Mrštné, dlouhé, jemné prsty, co dokážou pevně stisknout. Mohla by si ty svoje jinak upravené nechty nalakovat nějakou vyzývavou barvou, třeba temně rudou, a bylo by to dokonalé. Tak když to teda chceš vědět, tohle je Damián, ředitel významné právnické firmy. Rozmazlený sexy fracek, ke všemu přišel jak slepej k houslím, díky bohatýmu otci. Nezná hodnotu peněz, navíc chronický kasanova, kurevník, chápeš? Noci tráví v luxusních klubech pro bohatý, šampaňský, drogy, ženský na něj stojí frontu, ale on je jen zneužívá, neváží si jich. Neví, co je pravá láska. Šťastný chlap, pokusí se Petr zavtipkovat, ale aby Moniku nenaštval, rychle předstírá zájem. Kolik mu je? Asi 40. Mně bude 40, no jasně. A kdo je tohle? Tohle, Monika teď poklepe prstem na telefonující sekretářku, ano, nechty na tmavě rudo nebo takovou tu křiklavě růžovou, co mají na nechtech pornoherečky předstírající, že jsou o půlku mladší, než ve skutečnosti jsou. Tohle je Izabela. Sekretářka? Stážistka. Alespoň to si zatím Damián myslí. Ve skutečnosti je Izabela majitelkou konkurenční firmy. Damián se jí samozřejmě pokusí svést, Izabela si ale na aférky nepotrpí, má svoji hrdost. O to víc ješitný Damián chce. A nad tím vším je ale ďábelský plán jejich rodičů. Oni vědí, že zákonům sexuální přitažlivosti neporučíš a rozhodnou se spojit svoje rodinný právnický firmy v jednu velkou nejvlivnější firmu v celém New Yorku. Ne smlouvami, vyjednanými fúzemi, ale vášní a pak i láskou svých dětí. Takže se spolu nakonec vyspí? No asi jo, doufám teda, ale tak daleko nejsem, třeba i proto, že mě nenecháš číst. Vsadím se, že netykavka Izabela je ve skutečnosti pěkně divoká a perverzní. Ještě chtěl dodat, že Izabela ho zcela jistě vezme Damiánovi ve vášnivých chvílích do pusy. Takže on, Petr, manžel, nikoliv šéf nevidí důvod, proč by ona, Monika, manželka, matka jeho dětí, nikoliv žádná začínající právnička a podřízená, nemohla učinit taky tak. Alespoň někdy, alespoň jednou za čas, třeba jednou za rok, třeba na jeho narozeniny. On se do orálního sexu prováděném na ní příležitostně pouští, tak proč ne ona? Neměla by to snad být elementární slušnost? Opětovat mu laskavost? Co pak jí o orálním uspokojování mužů stačí jen číst v přiblblých knížkách? Nahlas nic z toho ovšem neřekl. Vydat se takhle nečekaně do nebezpečných vod jejich intimního života neměl odvahu. Gazela by se mohla nasupit a nepěkně ho porafat. No tak já ti pak řeknu, jestli je divoká a perverzní, ale protože mě furt vyrušuješ, tak pochybuju, že se k tomu vůbec někdy dostanu, odpoví Monika studeně. A jako by mu četla myšlenky, jako by moc dobře věděla, co chtěla dodat. Otevře svou knížku, chvíli v ní listuje a pak se znovu začte. Jasně, něco mezi nimi chybí a felace asi není to hlavní, ale možná by to byl docela dobrý začátek na cestě k jejich ještě většímu zblížení, úplnému zblížení. Konec konců mají spolu být až do smrti. Děti si stejně půjdou po svých, tak proč si tuhle dlouhou cestu ve dvou vzájemně nespříjemňovat? Petr najednou cítí, jak se v něm tahle jedna konkrétní, obecně vzato asi dost pošetilá, přesto pro něj dost určující sexuální nenaplněnost na dobro uhnízdila. Jak v něm pomalu, ale zřetelně bobtná, jak pomalu získává na důležitosti a pozvolna ovlivňuje další stránky jeho života. A brzy nepůjde už jenom o sex, ale i o jeho život. Bující rakovinový nádor neuspokojenosti, napadne ho nyní nepatřičně. Aby vypudil tyhle pitomé myšlenky z mozku, sáhne Monice mezi nohy. Její vlhkost ho překvapí, ale nevzruší. Ty mě prostě dneska večer nenecháš, viď? Řekne Monika naštvaně. Petr však ví, že se jí to líbí. Její stehna, která se nesevřela, ba naopak proti jeho prstům nic nenamítají, to potvrzují. A Petr taky teď ví, že to skončí akcí. Sakra, proč to vlastně začínal? Vždyť to přece dělali včera.
A najednou ho to tak otráví, že bude muset znovu absolvovat to staré známé, mnohokrát ověřené. Že musí znovu, bez zrušení z neznámého, vyloupit vyloupené. Po tisící první navštívit tisíckrát navštívené. A tady, co se týče čísel, nepřehání. Naopak lehce podhodnocuje, protože už mají za sebou o trochu víc než 1000 společných milování. Nedávno se vydali na 1000 druhou. Je jasné, že dovršit metu 2K bude náročnější, pokud vůbec možné. Ani tohle totiž není těžké dopočítat, nebo spíš průběžně počítat. Je otrávený, protože ví, že se oni dva už nemají čím překvapit. Přesto se Petr přemůže a řekne s předstíranou laškovností: já tě ale nemůžu nechat číst tuhle knížku. Já jsem bojovník proti pokleslé literatuře pro ženy a bojuju celým svým tělem. Monika na oko naštvaně mlaskne v předstírané nevoli. Její stehna ještě více povolí, tak akorát, aby Petrovi prsty přesně našly, co hledali. V zápětí knihu zavře a odloží na stolek. Svalnatý Damián, který za okamžik uvolní uzel své kravaty, nyní hloupě civí do stropu ložnice. Ne však dlouho, Monika zasne lampičku. Tma, pohyby. A po chvíli. Neříkal jsi, že bojuješ celým svým tělem? Tady mám kus tvýho těla, který nevypadá, že by bojovalo. Jsem ti říkal, že jsem unavený, s tebou je teda práce, řekne Monika a vezme mu ho do ruky. Čeká jí náročná 5minutová manuální činnost. Vidíš ty, citlivko, ty vděčná čtenářsko literárních felací? Kdybys ho vzala do pusy, měla bys to hned a bez bolení ruky, navíc je umytej. Petr si dodnes pamatuje jejich první milování. Třetí rande, pozvání k ní, 2 sedmičky vetlínského zeleného, zůstal celou noc. Misionářská a pak mazlivě z boku. Na samotném sexu s ní ho tenkrát onu noc překvapily 2 věci. Za prvé to, že mu v rámci předehry vcelku bolestivě kroutila bradavkami. Nevzrušilo ho to, přišlo mu to divné, nepatřičné a napadlo ho tehdy, že když už by se tedy měly kroutit nějaké prsní dvorce, tak by to rozhodně měly být ty její, velké a tmavé. Druhou skutečností, která ho během jejich prvního milování zaskočila, bylo to, že ho těsně před vrcholem silně stiskla. Petr se vybavil její dlaň pevně svírající novou lesklou noky s výměným krytem a jakoby odstrčila a nasměrovala jeho ejakulující úd stranou. Petr se udělal vedle ní na prostěradlo. Kroucení bradavek se vyřešilo ještě tu noc. Petr se jí svěřil, že to není nic, co by ho extra zvlášť zrušovalo, a ona to pochopila a dalších bezmála 17 let se jeho bradavek nedotkla. Za to ta druhá věc mezi nimi zůstala nedořešena. O jejím prudkém vyhazování rychlosti a odstředění jeho vášně doprava, doleva, kamkoliv jen ne na ní, onu první noc Monice neřekl. Ani později. Ani o 1000 milování později. Petr si tak postupem času ke své tiché, skryté nevoli uvědomil, že Monice je zkrátka kontakt s jeho semenem nepříjemný. Něco, s čím se musel časem smířit a co pravděpodobně bylo i příčinou toho, že nikdy nevzala jeho penis do pusy. Jen jednou jedinkrát před lety se odvážil navrhnout, zda by ho nechtěla pro tentokrát uspokojit pusou, protože to je něco, co by se jemu, domnívá se, ale možná i jí mohlo líbit. Ona ho však rázně odbyla, že tohle by se jí určitě, ale určitě nelíbilo, a se slovy nepříjemný a ponižející celou diskuzi uzavřela. V podstatě navždy. Orální sex a ejakulace na různé části ženského těla tak byly Petrovi přístupně jen v říši internetového porna. Furt nic, mám přestat? Ozve se doticha Monika. Ještě chvíli a pak už to půjde. Na druhou stranu, Moničino zjevné odmítání manželova ejakulátu jim oběma poskytlo unikátní šanci pamatovat si ony výjimečné chvíle, kdy splodili své dva potomky. Protože Monika dovolila Petrovi, aby vyvrcholil do ní skutečně pouze 2x. Syn Pavel, noc v kempové chatce na Hracholuskách, dcera Patrika, první noc v jejich novém panelákovém 3+1. No sláva, to byla doba, neodpustí si po několika dalších minutách Monika. Jednou jej za ty její jízlivý poznámky vážně praští. Petr se přemůže, ale nic neřekne. Převalí se na ně. Tak pojď, Izabelo, Damián ti teď ukáže, zač je toho loket. Prosím tě, nech si ty srandičky a radši se soustřeď, ať ti nevyplašíš tu svoji těžce nabitou erekci. Odmítal být nespokojeným, nevděčným rouhačem a tak tvrdošíně odháněl svoje zcela zřejmé zjištění. Sex s Monikou ho už dost dlouhou dobu nebaví. Provozuje ho vlastně jen tak říkajíc ze zdravotních důvodů a s ohledem na její vztah z důvodů čistě udržovacích. 2000 je 100% k nedostižení. A vůbec, proč se za ní hnát, když je cesta k ní tak nudná a monotónní? Jeho současná situace, rekapituluje si Petr pro sebe uprostřed právě probíhajícího sexuálního aktu, není nijak veselá.
Za dva týdny mu bude 40, trápí ho hemeroidy a s manželkou vede neuspokojivý intimní život. Ano, občas ho napadají myšlenky na změnu. Na ní ovšem, jak si před chvíli ujasnil, nemá odvahu. Nemám odvahu na změnu úplnou, ale co takhle změnu částečnou, nebo spíš posun k něčemu jinému. Co takhle si najít milenku, holku, která nemá problém s orálem, nebo co kdybych si vymyslel služební cestu na dva dny a tam se opil a měl sex s neznámou ženskou, s ženskou, o které bych nevěděl vůbec nic, neznal bych ani její jméno a na které by toho bylo tolik, co objevovat. A téhle neznámé bych se pak opakovaně udělal na břicho, mezi prsa nebo rovnou na obličej. Jenže všechny tyhle nápady jsou spíš jen vzrušivé představy, patřící do tajné počítačové složky. Jen porno fantazie, které se tříští o realitu každodennosti, které se rozpouštějí v klidem ho naplňujícím vědomím, že mimo sex má víceméně spokojený, i když možná spíš jen poklidný rodinný život. Všechny tyhle rajcovní myšlenky na aférku jsou přebíjeny výčitkami, že po 16 letech manželství by měl oceňovat nějaké ušlechtilejší kvality jejich vzájemného soužití a ne si neustále nadrženě stěžovat na svůj neuspokojivý sexuální život. Monika se pod ním začíná vlnit a přerývavě vzdychat. Tahle poslední fáze ho přece jen pořád baví. Teď se udělala a on bude asi minutu po ní. Minuta jen pro něj. Minuta, kdy nic jiného neexistuje. Na jejím konci se chce odtáhnout, ale ona, překvapivě, ho podrží tam, kde je. Zůstaň, prosím, zašeptá Monika vzrušeně. Petr se jí však vysmekne a udělá se tak jako vždycky, tak, jak jsou zvyklí, vedle na prostěradlo a s představou ženského obličeje jako terče svého vyvrcholení. Tohle mu vlastně dělá poslední dobou často. I včera. Snaží se ho přidržet v sobě. Vzhledem k tomu, že takový způsob milování je pro ně naprosto výjimečný, je zcela zřejmé, že Monika ignoruje jeho předešlé negativní rozhodnutí a chce mít třetí dítě. Letos někdy na jaře spolu vedli dlouhé debaty o třetím dítěti. Monika by ho chtěla. Tohle je poslední šance si to ještě jednou znovu celý prožít. On ale nechce. On nechce být jedním z těch trapných, přestárlých otců, co si pořídí dítě po 40 a pak, když je potomkovi 25 a otvírá se před ním dospělý život, on už jako starý fotr, kterého si budou potomkovi vrstevníci plét s dědou, se v lepším případě ze života rychle odporoučí, v horším bude potomkovi na obtíž. Takových případů má kolem sebe docela dost, řekl jí tenkrát. On chce být plnohodnotnou a funkční součástí dospělého života svých stávajících dětí. A hlavně, Petr si nemyslí, že řešit nudu a banalitu jejich životů urvaným novorozenětem je nejlepší nápad. Monika tenkrát řekla, tak dobře, jak chceš. A pak se tvářila, že tím je všechno dohodnuté a uzavřené, že teda mají Pavla a Patriku a tím to hasne. Jenže Petr tušil, že to v pohodě není, že Monika by třetí dítě opravdu chtěla. A to včerejší a dnešní přidržení jeho zadku mu to jen potvrdilo. Petr se po chvíli natáhne k nočnímu stolku pro krabici kapírových kapesníků a vysuší svoji část prostěradla. Rád by spal na suchém. Zmuchlané kapesníky pak hodí na zem, hlavně na ně ráno nezapomenout. A natáhne se zpět na postel vedle Moniky. Oba takhle chvíli bez hnutí leží, potichu a potmě. A oba vědí, jaké téma mezi nimi uvázlo. Petr je nakonec ten, kdo ticho nevyřčených otázek a odpovědí, na který bych se neshodli, přeruší. Marek chce, abych s ním jel přes příští víkend s Adamem do Londýna, že bychom jako spolu všichni tři oslavili naše narozeniny. Na ten víkend naši plánují grilování. Určitě poslední v tomhle roce a to má být grilovačka pro tebe, k tvým narozeninám. Už jsem ti o tom říkala. Aha, no to je vidět, jak mě posloucháš. Teď se k nočnímu stolku natáhne Monika a rozsvítí lampičku. No ale 40 je 40, chápej. Navíc společný víkend, to je něco, co jsme s klukama už dlouho chtěli podniknout. A ty chápej, že na rozdíl od Marka a Adama, ty máš rodinu. A tahle tvoje rodina by s tebou ráda oslavila tvoje narozeniny. Navíc kulatý. Adam přece má rodinu a Marek právě protože ji nemá a protože je poslední dobou tak mimo, nás potřebuje, pochop to. No jasně, jasně, já to chápu. Řekne ještě Monika a opět otevře svoji knihu. Očividně je zase čas na Izabelu a Damiana. A než se definitivně znovu začte, ještě dodá, dělej si, co chceš, stejně to bude nakonec zase podle tvýho. Petr opětovně nahlas vzdychne a otočí se na bok zády k Monice. To není rezignace. Celé to má znamenat, že tohle od ní není fér a taky to, že on už teď nemá náladu ani sílu na další konverzaci, natož na nějakou hádku. Zavře oči a najednou si vzpomene na to, jak kdysi dávno v dobách prvních Nokiích, v dobách, kdy ještě oba měli mezi sebou co objevovat, spolu usínali a drželi se přitom za ruce. Teď mu přijde líto, že jsou tyhle časy už nenávratně pryč.
Vybavuje si jednu konkrétní vzpomínku. Byla horká letní noc, nemohli usnout. Bylo to u jeho mámy ve Slavkově, už měli i Patriku. Vzpomíná si totiž, že poté, co malá usnula v postýlce v rohu, se milovali a dávali pozor, aby ji neprovudili. Taky, aby neprobudili Pavla, který spal dole s babičkou. V malém, ale útulném domečku, kde to vonilo sušenkami, které Petrova máma sama pekla, bylo všechno hrozně slyšet. Leželi spocení na zmuchlaném prostěradle, drželi se za ruce a šeptali si o hudbě. Poté, co jí Petr vyjmenoval kapely, které se mu líbily na střední a které se mu vlastně líbí dodnes, se Monika pobaveně zhrozila. Byla překvapená, jak mizerný je Petrův hudební vkus. On tedy rozhodně hudební rozvoj jejich dětí na starosti mít nebude, smála se tiše, a pak mu pustila svoji hudbu. Něco hodnotného, jak řekla, něco, co dostala nedávno od sestry jako dárek. Dodnes si to Petr pamatuje, originální CDčko Hail to the Thief od Radiohead. Dotýkali se navzájem boky svých nahých těl, každý s jedním sluchátkem v uchu. Vydržel však jen jednu písničku, jen tu první. Namítal, že to nedává žádný smysl, že to není ani trochu melodické. Navíc tomu nejde pořádně rozumět, kvůli rychlé a těžké angličtině. A ten nesmyslný název, 2 + 2 = 5. 2 a 2 přece není 5, rozčiloval se šeptem na oko vážně. Co pak všechno musí dávat smysl? Odpověděla mu tenkrát. Zapomněla na šepot a řekla to až příliš nahlas. Přiložil jí ukazováček na rty, zasyčel pšt a usmál se na ní. A ona na něj. A od té doby tu písničku už nikdy neslyšel. Ale dodnes, vlastně i právě teď, v téhle chvíli pomilování před usnutím, o 12-13 let později si ji vybavuje. Její pomalý rozjezd a pak rychlý nástup a zpěváků v dramatický hlas. Leží teď zády k Monice a snaží se usnout. Tak dobrou noc, Moni. Už dlouhé měsíce ji takhle neoslovil. Dobrou. Kolik je 2 + 2? Co? Zavrčí Monika. Ne, nic, dobrou. Napadne ho, že ji vezme za ruku. Ale nakonec to neudělá. Nejde to. Je k ní zády. O 5 dní později se Petr probudí asi půl hodiny předtím, než mu měl zazvonit budík. Monika už v posteli není. Musí tedy být pondělí. V pondělí totiž Monika učí 0. hodinu a tak chodí do práce dřív. I děti už jsou pryč. Monika je vozí na gympl. Petr sáhne po své Lumii a deaktivuje alarm. Na displeji má nepřijatý noční hovor od Marka. Vstane. Sprcha oholit rychlá snídaně. Mrkne na hodiny. Do práce ještě jít nemusí. Stále má onu půl hodinu k dobru. Sedne si k počítači. Hemeroidy se znovu bolestivě ozvou. Musí si sednout na křivo. To nepomáhá. A jelikož má čas, rychle si uvaří heřmánkový čaj. Sáček s čajem nechá chvíli louhovat ve vroucí vodě, pak ji vyleje a horký pytlík položí na útěrku, kterou zatím rozprostřel na židli. Kalhoty i trenýrky si stáhne ke kotníkům a poté holým zadkem pomalu a opatrně dosedne na horký sáček spařeného heřmánku. Když si na horkost mezi svými půlkami konečně zvykne, vrací se k počítači. Nejdříve chvíli jen tak brouzdá internetem, nic zajímavého, pak skoro automaticky zabrousí myší do své oblíbené složky a začne si prohlížet obrázky. Po chvíli se otevřou dveře a do kuchyně vejde krásná, vysoká blondýnka, zabalená jen tak v ručníku, vlasy mokré. Od kdy se sprchujete v práci, Izabelo? Zeptá se jí Petr. Promiňte, šéfe, já dnes zaspala a nestihla jsem to doma. Ani na snídat jsem se nestačila. Já měl zrovna misku mysli s banánem. Nechcete taky trochu odsypat? Já myslím nerada, šéfe, já radši po ránu do pusy něco pořádného, něco teplého. Nějaký párek nebo spíš klobásu byste neměl? Zeptá se Izabela a protože si začne ručníkem, tím jediným, co jí zakrývá, vysušovat vlasy, odhalí svá úžasná ňadra. Petr si teď jedním rychlým tahem uvolní kravatu. Klobásu ne, ale mám tady ještě jeden banán, chtěla byste? Ale ten je váš, šéfe. Ano, je můj, ale rád se s vámi o něj podělím. A je velký a tvrdý? Je hodně tvrdý a hodně velký. Počkejte, Izabelo, hned ho vyndám a bude celý jen váš, řekne ještě Petr a v tom se za Izabelou, která se nad ním teď sklání, ozve šramot. Někde v bytě se otevřely dveře. Sakra, někdo je doma. Petr spěšně pozavírá obrázky na počítači, rychle si natáhne kalhoty a utěrku s pytlíkem heřmánkovýho čaje položí na stůl vedle počítače. O pár vteřin později do Petrovy newyorské právnické kanceláře, ze které se zase stala paneláková kuchyně, vejde rozespaný Pavel. Čau, fotří, řekne ochraptěle a sedne si ke stolu naproti Petrovi. Ten si začne uvazovat kravatu. Proč nejsi ve škole? Myslel jsem, že jsi jel do školy s ženama. Je mi blbě, jsem se probudil s horečkou, tak jsem řekl mámě, že dneska do školy nejdu. Šťastný to život.
Pavel je pohledný kluk, Petra napadne. Jestli byl i on v jeho věku takhle hezký. Asi ne. Tuhle nespornou kvalitu určitě zdědil po Monice. Co má pak ale po něm? Petr dováže úzel na vázance a utáhne si ji těsně ke krku. Co děláš? Ptá se syn a pokýve hlavou ke stolu. Ale jen tady řadím nějaký soubory. Ne, myslím s tím pytlíkem od čaje. Když si děláš čaj, neměl bys použít i vodu? Ha, a neměl bys ty, když ti není dobře zahučet zpátky do postele? Čekám na Simču. Slíbila, že mi vo volné hodině přinese něco na uzdravení. Zahučím do postele, až pak. Doufám, že to zabere, řekne Pavel a mrkne na otce. A pak dodá, od čeho ty ženský máme, ne? No jasně, od čeho ty ženský máme. Tak čau, já jdu do roboty. Užij si to, zašklebí se Pavel ještě. Ty taky. A najednou to Petrovi dojde. Synátor má v 16 pravděpodobně mnohem lepší, naplněnější a vzrušivější sexuální život než on sám. A asi ani orální sex mu není odpírán. Opravdu šťastný to život. Možná ani nepotřebuji milenku, napadá Petra, když se pak v předsíni obouvá. Možná nakonec ani nemusím vymýšlet žádnou služebku. Možná bude stačit jen víkend s klukama v Londýně. No jasně. Rychle vyťuká na svém mobilu textovku pro Marka. Tak dobře, ukecal jsi mě Londýn. V pátek letíme. Zpráva odeslána, teď i doručena. Petr konečně může vyrazit do práce. Prodávat telefony. Ty, které přežily Nokia. Když dole v domovní hale vystupuje z výtahu, potkává Simonu. Krásnou, mladou blondýnečku s krátkými vlasy, přítelkyni jeho syna. Pátek. Poté, co Havran Pírko zmizí ráno z mého dohledu, za svými povinnostmi všedního dne, bílé tenisky, krátké kalhoty a tmavá mikina, dojde mi, že dnes je to naposledy, co ho vyprovázím do školy. Jeho obnažená, opálená mladá lítka se mi v hlavě míhají celé dopoledne. Duchem nepřítomen zvedám telefon. Opět dcera. Ne, nic nepotřebuju. Neboj, budu v pondělí před 6 ráno připraven. Jako bych na to mohl zapomenout. Po obědě a drobné dřímotě, která mě spíše vysílí, než že by mi dodala energii, se dlouze oblékám. Tmavé kalhoty, na ně připnout šle, pod límec košile motýlka, jen ať se mi všichni smějí. Vím, že bez hole té nenáviděné připomínky mé nemohoucnosti to bude pomalé, těžké, bolavé. A také to cítím hned po prvních minutách chůze. Ale nechci ji, dnes ne. Na ulicích a také cestou tramvají do centra, má poslední návštěva centra krásné Prahy, se děje zvláštní věc. Lidem, které míjím, i lidem v tramvaji se dívám do očí. Bůh ví, co v nich chci nalézt, ale nikdo, vůbec nikdo, můj pohled neopětuje. Nikdo mě neregistruje, nikdo mě nevidí. Napadlo mě, jestli už tohle není ono, jestli už tohle není umírání. Pak mi kdosi pomůže z tramvaje, z vysokých schodů ven a jen proto, že na moje mockrát vám děkuju, řekne, není zač, si uvědomím, že ne, že tohle není umírání, ještě ne. Tohle je jen vytrácení se, mizení. Po vleklých měsících osamocení, kdy jsme na něj chodili každý sám, jsme postupně začali Střelecký ostrov navštěvovat se Sokolem společně. Dlouhé procházky po ostrově samotném střídali dlouhé procházky podél řeky a centrem Starého města. Dlouhé hovory, hodně pochopení, skutečný zájem o druhého. Že se ze smutku a osamění nezrodilo pouhé přátelství dvou mužů kolem 50, ale že by se mohlo jednat i o něco více, mi došlo, když mě jednoho dne Sokol pozval do své oblíbené vinárny. Českému pánovi. Všechny detaily té první návštěvy si již nevybavuji. Mám jen matnou vzpomínku na ten pocit překvapení, skoro až zděšení z toho, když mi konečně došlo, o jaký typ podniku se jednalo. Nad skromnými stolky se krčily dvojice výhradně mužských návštěvníků, před sebou zašlé skleničky na víno a láhve pražského výběru. Zakouřeno, na stěnách amatérsky zarámované obálky časopisu Kino s filmovými hvězdami 70. a 80. let. Ukřičený muž s přehnanými gesty, který tam obsluhoval, teatrálně Sokola objal a jen 2-3 cm od jeho tváře zastavil své vyšpulené rty v přemrštěných vzdušných polipcích. Tak kam vás posadím, panáčci? Nepamatuji si moc konkrétních slov, které mi tady kdy Sokol říkal. Jen to, jak jsem si s dalšími a dalšími návštěvami tohohle podniku postupně zvykal na zcela nové a vlastně dost vzrušující skutečnosti. Na to, že se dva dospělí muži mohou nejen letmo a přátelsky, ale i zcela záměrně a milenecky dotýkat jeden druhého. Dokonce objímat, líbat.
Stejně tak si už nepamatuji další bližší podrobnosti těch mnoha dlouhých večírků, které jsme tam, ať už sami ve dvou, či ve společnosti ostatních, ať už jen nad čálkem kávy, či pod vlivem mnoha sklenic trpkého, ale opojného bílého vína prožili. Všechny ty určitosti jsou už dávno rozpuštěny v jednolité mazanici zapomnění. Jen výjimečně mě ovane lehký, sotva čitelný opar nějaké konkrétní vzpomínky. Jako právě nyní. Celý strouchnivělý, křehký a osamocený, tu teď sedím po těch letech, po těch desítkách let na stejném místě jako tenkrát. Obsluha je samozřejmě jiná, přezíravý, hubený mladík s ústou kšticí vlasů hluboko spadlou do čela. Tak trochu vyšší a vulgárnější obdoba mého havrampírka. Ne, můj andílek si takovéhle srovnání nezaslouží. Stůl je stejný, stejně zašlý, ale evidentně tu bude ještě dlouho, déle než já. Jen teď na něm stojí nějaký jehlan složený z papíru, křiklavá reklama na jakýsi nápoj s německým názvem, o kterém jsem nikdy neslyšel. Rozhlédnu se po podniku a jako bych najednou neviděl ty mladé, sebevědomé muže s odvážnými účesy a troufalým oblečením, co tu sedí a srkají asi právě to německé pití, hlasitě se navzájem baví nebo se skloněnou hlavou si hrají se svými přenosnými počítači a telefony. Jakoby najednou neexistovaly ty desítky let, které mě dělí od chvil, kdy jsem tu seděl se Sokolem naposledy. Koukám kolem a vidím sebe a jeho a tu situaci, kdy mezi námi vyvrcholilo ono napětí. Byli jsme nejbližší přátelé, měl jsem ho rád, velmi rád, snad jsem ho i miloval, jen jsem to na rozdíl od něj nedokázal vyjádřit. Povědět mu to. Letmá obětí, doteky a návrhy na intimnější zblížení, které mi stále častěji adresoval, jsem přijímal jen zde, u českého pána. Ve vnějším světě jsem k ním byl chladný, odmítavý. A pak mě náhle, támhle v tom rohu překvapil polibkem. Vášnivým polibkem, o kterém jsem si myslel, že není možný, ale přesto jsem o něm sníval celé roky, vlastně asi celý život. Ten vzájemný, jemný dotyk našich rtů mě omráčil vzrušením, ale i náhlým klidem a harmonií. A přestože jsem chtěl, aby tenhle moment nikdy neskončil a aby se přesně v téhle chvíli zastavil čas, skončil život, ucuknul jsem. Přesně si vybavuju tu náhlou obranou křeč svého těla. Mé ruce odmítavě zatlačily do jeho hrudi, odstrčil jsem ho a řekl ne. On řekl, a proč? Já něco pošetilého o tom, že nemohu, zkrátka nemohu, snad potřebuju víc času. Jak víc času, pro Boha? Vždyť to je to jediné, co nemáme. A pak prudké ochlazení. Spěšně odešel, konec. A já stěžka dopadl na židli zpět ke stolu. Náhle jsem byl u něj sám. Stejně jako teď. Vydali jsme se dál, jen se naše tradiční přátelské procházky staly nepravidelnými a povídat si na nich bylo najednou obtížnější. Zůstal pro mě nejdůležitějším člověkem. Já pro něj však už nikoli. Na jedné z vycházek mi pověděl o někom jiném a o jejich společných plánech odjet ven. Už brzy to prý praskne a bude možné odjet na západ. Taky už mě nikdy více k českému pánovi nepozval. Přesto jsem se tam po delší době znovu odvážil zajít. Sám. Vítej zpátky, panáčku. Výstřední vzdušné polibky teď patřily i mně. Sokola jsem tam ale už nikdy neviděl. Odjel prý hned po listopadu s tím svým do Anglie nebo možná i do Ameriky. A aniž by se rozloučil, evidentně na to neměl čas. Kdo ví, kde je mu dnes konec. A i v době po Sokolovi jsem si znovu zvykl na pravidelné návštěvy tohohle podniku. Několik zdejších stálých hostů se stalo mými přáteli nebo spíš známými. Zkrátka, staří páni z českého pána. Byl jsem svědkem mnoha jejich zajímavých příběhů, smutných i veselých. Viděl jsem, jak se z nich navzájem stávali milenci. Jeden týden spolu, druhý týden od sebe. Pak vášnivá navracení se k sobě a nakonec definitivní konce plné ošklivostí. Jeden týden s tímhle, druhý zase s tímhle. Pamatuju si, jak mě relativně nedávno přesvědčovali, abych nedbal na náš pokročilý věk a abych si, stejně jako oni, zařídil doma ten internet. Většina z těch osamělých starých pánů ho má a moc si ho chválí. Prý je tam spousta fotek a zajímavých lidí. Některým z nich chodí i internetová pošta. Pár z nich má dokonce svoje fotografie na internetových seznamovacích stránkách. Taky si najednou vybavuji, jak jsem jim lhal, když jsme si jednou navzájem ukazovali fotografie svých dětí a vnoučat. Všichni chlapi z českého pána se předháněli v líčení kvalit svých potomků. Jejich obrázky mezi námi kolovaly a pak se neodbytně obrátili na mě. A co ty? Ukaž nám svou rodinu.
Ukázal jsem jim obrázek své dcery a pak jsem pocítil touhu je překvapit, zaujmout, oslnit. A tak jsem z peněženky vytáhl tajnou fotku. Fotku havrampírka. Ano, vím, že to nezní dobře. Je to asi dost nemravné a nevhodné, ale já jsem si svého krásného souseda, svého andílka z protějšího okna skutečně několikrát vyfotil. Ne z nějakých nestoudných, neřesných důvodů, jen pro tu jeho dechberoucí krásu. Chtěl jsem alespoň na fotografii zachytit to sice pomíjivé, ale úžasné a opojné kouzlo mládí zosobněné jeho tělem, jeho bytím. Lhal jsem chlapům z českého pána, že je to můj vnuk. Pronášeli obdivné a silácké řeči o tom, jak je havrampírko nádherný, jako bych to nevěděl. Jak se mi povedl, že bych měl být na něj pyšný a co všechno by s ním oni prováděli, kdybych ho někam vzal, co všechno by s ním prováděli, kdybych ho někdy vzal sem a kdyby oni byli jen o půlku mladší. Rychle jsem onu fotku zase schoval a těšil se z toho, že havrampírko patří jen a jen mně. Od té doby se mne pokaždé chlapi z českého pána na něj vyptávali, jak se má, jak se mu daří a jak roste do mužné krásy. Dnes ale v českém pánovi žádný ze starých pánů nesedí. Není s kým promluvit, není s kým se rozloučit. Jsem tu dnes úplně naposledy a cítím se tu nepatřičně. Objednal jsem si to německé moderní pití, nechutná mi, ale přesto ho srkám a přemýšlím, jak bezhole zvládnu dojít na tramvaj a pak až domů. Měl bych už jít. Havrampírko se už určitě chystá na svůj pravidelný páteční večer, který tráví někde ve městě, často až do ranních hodin. Naposledy mi oči ujedou do rohu vinárny, do místa mého a Sokolova polibku. Kdyby mě políbil ještě jednou, nebo klidně i teď, už bych ho neodmítl. Jenže teď už nemám. Nemáme čas. Přesně jak řekl. Domů jsem dorazil pozdě. Hodně jsem sebe své chodící hole plahočil a lidé, které jsem míjel, mě opět neviděli. Tentokrát jsem to ale přičítal na stalé tmě. Sedím vyčerpaně za svou záclonou, z toho německého nápoje se mi dostočí hlava a sleduji okno naproti. Je tmavé, havrampírko již za svou páteční zábavou vyrazil. Přesto na své pozorovatelně zůstávám. Chci ho vidět, až přijde domů. Můj vnuk. Oči se mi sami zavírají. A na moment mě napadne, že jestli teď usnu, už se neprobudím. Sobota. Probudí mě hluk auta brzdícího v naší ulici. Otevřu oči a praští mě do nich blikající světla taxíku. Vykouknu ven. Z auta vychází havrampírko. Je dost hlasitý a očividně v dobré náladě a s ním i nějaká mladá slečna. Tu jsem s ním ještě nikdy neviděl. Havrampírko ji obejme, tak si odjíždí. Mým zlomeným, starým tělem projde záchvěv vzrušení, ale i jakéhosi chladu. Zklamání, žárlivost? Nemá smysl to pojmenovávat. Havrampírko teď stojí mimo dosah lampy veřejného osvětlení před dveřmi svého domu, ta dívka u něj, on je nad ní nakloněný, asi jí šeptá něco do ucha, možná se i líbají, není to přesně vidět. Stojí tam takhle nehybně dlouhé minuty. Skoro nedýchám. Konečně se to tmavé sousoší pohne a jejich stín zmizí za dveřmi domu. Podívám se na hodiny. Je 3:30 ráno. Po chvíli i registruji pohyb v protějším okně. To se pak rozsvítí mírným světlem. Svítí jen malou lampičkou, tou, co má u postele. Na vteřinku rozeznávám siluety dvou postav, ale pak havrampírko zatáhne závěsy. Teď už nelze nic konkrétního zahlédnout. Stejně dál koukám do toho prostoru, který je jen o nepatrný odstín světlejší než celý zbytek ulice. Po nějaké době světlo zhasne úplně a splyne s tmou kolem. V polospánku dojdu ke své posteli, lehnu si do ní a konečně mi dojde, jak hlasitě mi buší srdce. Vešli jsme do domu, vede mě tmavou chodbou po úzkém schodišti nahoru, drží mě za ruku, ta jeho je jemná a plná příslibů, jdeme několik pater, nejsem vůbec zadýchaný, konečně otevírá dveře svého bytu, jdu za ním dlouhou chodbou, sahám na stěnu, chci se ujistit, že není vykachlíčkovaná, není. Odpovědí na můj dotyk je příjemný šustot, matné, teplé tapety, moje ruka jede po stěně a teď narazí na nějaký obrázek a i v tom šeru rozpoznám titulní stránku časopisu Kino, slavná italská herečka v provokativní póze, on mě stále drží za ruku, to už jsme u něj v pokoji, automaticky se dívám z okna ven na protější dům, tak takhle to vidí on, den co den, noc co noc. Snažím se v tom okně něco rozeznat,
ale není tam nic vidět. Vlastně tam není ani žádné okno. Už to vím, už mi to došlo, řekne najednou hlasem mé mrtvé ženy a vypustí ze své dlaně tu mou. Bolavě cítím, jak mě stisk jeho ruky opouští. Ne, prosím, pořád mě drž, zašeptám. Neboj, jen rozsvítím, řekne a udělá 3 kroky k posteli, otočí spínačem lampičky u postele, ta ze tmy vystoupí a i zbytek pokoje zalije mírné světlo. Chci tě totiž konečně vidět, chci si tě prohlížet. Najednou za oknem vyšlehne blesk, jako by si nás někdo odnaproti fotil, ignoruje to, ale zatáhne závěsy, teď jsme skutečně jen my dva, nikdo nás nevidí, dlouze mi kouká do očí, skoro jako by na něco čekal. Dojde mi to, vytáhnu z kapsy obálku, jsou v ní 2000, měly by být pro dceru, ale tohle ne, tohle já nemůžu, řekne a přitáhne si přes hlavu triko, zase tě bolí nohy, viď, dědo, zasíná lampičku a kleká si přede mě, něco tu dutě a hlasitě tepe, já si sedám na postel, na jeho postel, ne, je to má postel, pokládám svoje třesoucí se ruce na jeho tmavé, husté vlasy a probírám se jimi, bere opět do rukou mé nohy a dlouhými tahy mě masíruje až k rozkroku a já si náhle uvědomuji, co je to za rytmický zvuk, to mi buší srdce a ten rámus mě probudí. Rozbolavěle vstanu, je něco po 6 ráno. Na moment mě napadne, že dnes je ten den, že dnes se stěhuji, dnes mi berou tenhle byt. Ne, to až v pondělí. Rozespalý si dojdu na toaletu, tam trochu vrávorám. Jsem vyčerpaný a zlámaný. Vykouknu z okna. V tom protějším se nic neděje, stále závěsy. Beru si svoje prášky a přidávám k ním 1 na bolest a 3 na spaní. Vracím se do postele. Dlouho jen tak sedím, celý oblouzený a hraji si z jeho vlasy u svých stehen. Pak mi dojde, že to nejsou jeho vlasy, ale ochlupení mého rozkroku. Konečně si lehám a znovu usínám. Probouzím se a je opět šero. Opět 6, ale večer. Automaticky se zvedám a chci jít k oknu, ale nohy mě neposlouchají, tak, abych tam došel, použiji chodící hůl. Tak už ji potřebuji i doma. Ale co? Tohle stejně velmi brzo přestane být můj domov. Dopajdám se k oknu a vidím havrampírka. Usměji se. Závěsy jeho pokoje jsou doširoka roztažené. Je sám a dělá legrační pohyby. Až po chvíli mi dojde, že tančí. Asi má puštěnou i hudbu. Bože, jak moc mi bude tohle chybět. Děkuji za pozornost. Děkuji, že jste to vydrželi tak dlouho. Děkujeme moc my. A já jenom až úplně na začátku, když jsme byli v tom bytě a tam se objevila ta Becherovka v Korku, jestli si pamatujete, tak jsem si uvědomil, že jsem z vás udělal Plzeňák, ale vy jste samozřejmě z Karlových Varů, tak se za to omlouvám. V Plzni jste studoval nikoli práva, ovšem předpokládám, že pedagogickou fakultu, protože jste se potom živil jako učitel. A já bych vás možná teď taky poprosil o drobné upřesnění. To byly ukázky 3, jestli by se nám řekli jenom z kterých knih, proto tam nezaznělo, tak aby jsme jenom pro pořádek. Tak ta první ukázka byla z mé první knížky, ta se jmenuje Od sebe k sobě, ta druhá byla z knížky Buzíčci, která vyšla v brněnském Hostu a ta prostřední ukázka byla z téhleté knížky, aktuální knížka taky vyšla v Hostu, Víkend v Londýně a ta úplně poslední, závěrečná, byla opět z Buzíčků. Tak, vy jste tu první knížku nebo do literatury formálně, tedy vydáním jste vstoupil v roce 2010, ta první knížka vyšla v roce 2010, takže nejste žádný začínající autor, který vydal knihy v posledních letech. Chtěl jsem se zeptat, jestli na to je nějaká jednoduchá odpověď, která se dá konkretizovat, ten okamžik, ten důvod, kdy jste se rozhodli, že začnete psát, že se tím tomu budete věnovat a publikovat, dá se konkretizovat, nebo je to nějaké delší období a vyvíjelo se to od puberty, řekněme, nebo od dětství, nebo? Tak já jsem asi vždycky měl tu ambici psát, nebo tak nějak tvořit a je to obyčejný příběh, já jsem to řekl dneska jedné slečně, milé slečně tady z Brna, že jsem měl vlastně svůj blog, který se setkal s nějakým ohlasem a spoustu lidí mi říkalo, pokračuj, vydej to jako knížku. A tak se tak nějak stalo, no, takže asi tak. A, jak jsem starší, tak cítím potřebu psát, vyjadřovat se k věcem. Nejsem autor, který by psal pořád,
od pondělí do pátku, od 9 do 5, to vůbec ne. Ani se vlastně nepovažuji za žádného spisovatele, spíš autor knih. Necítím žádnou společenskou zodpovědnost, ani se nechci jako vyjadřovat k něčemu, ale spíš tak jako jednou za čas, za 3 roky, za 5 let, to jsou přesně ty období mezi těmi knížkami, něco vybují a mám potřebu něco napsat a tak. No. Já jsem popletl tu Plzeň a Karlovy Vary, tak je možná, že jsem popletl ten Londýn, že jsem říkal, že žijete v Londýně, je to pravda? Je to pravda. A jak dlouho, jestli už 7 let. Už 7 let, takže tu první knížku jste vydali. Nechci se ptát na Brexit. Ne, to nechám tady publiku, máme určitě, na to které, se moc těším. Které se na to zeptá. Vy jste, to už zaznělo, v Plzni jste studoval, věnoval jste se jako učitel. Předpokládám, že v Anglii nebo ve Velké Británii neučíte, nebo? Neučím. A prozradíte nám, jestli to není tajné, čím se tam, jak se říká, živíte, jestli to není jenom psaním? Vlastně nejsem zas tak daleko od toho učitelování, protože já pracuju pro hotelové sítě, které, když otvírají nový hotel po Anglii nebo po Irsku, tak si najmou mě a mé kolegy a my vlastně zaškolujeme ten stav, vlastně ty zaměstnance, a takže jakoby školení, tréninky, učení se a tak, no, takže. Děkuju. Tak, už se tady máme první hlásícího. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Zaučujete, to je zajímavý, protože já jsem to tak jako vnímal, jakoby takový trošku výchovný sexuální čtení, ale nebudu rozebírat tenhle směr toho, té, jak bych řekl, červené knihovny, ale obrátil bych se té poslední věci. Mm-hmm. Někdy si autoři píší svůj osud, jak by se řeklo. Představujete si, jak to budete mít, až vám bude 50, 60, 70, nebo to bude takhle nějak? A nebo zkuste nastínit nějakou svoji vizi. Přísné otázky. Ne, bude to takhle. Mám pocit, že to takhle určitě bude. Ano, já bych měl ještě lepší verzi. Ano, tak to nebyla, myslím, otázka, ale hlásí se ještě někdo? Tak, no vidím, že vás čtení vyčerpalo. Jsem četl moc dlouho, se omlouvám. Ne, četl jste, myslím, akorát a bylo to výborné, tak jenom. Můj koníček je nepouštět autora tak zadarmo a tak rychle. Samozřejmě si to můžeme povykládat někde jinde, ale tohle je pro diváky důležité. My tady vytváříme atmosféru. Takže otázka, přesně tak, kontrolní. Jakým dalším tématům, jako vnitřně, se věnujete, nebo píšete, nebo chcete psát? To vlastně navazuje na tu vaši první otázku, za obě vám děkuju. Já se vlastně jakoby posouvám od nějakých autobiografických věcí, od věcí, které jsem prožil sám, k věcem, který, už jsem na to líný, prožíval takovýhle věci, k věcem, který vidím kolem sebe a který se mě nějakým způsobem dotýkají. Takže teď k té druhé otázce, co mě zajímá. Nevím, jestli z vás někdo četl tuhletu knížku, ale muži, kdo jsme, jací jsme, jak hloupí, spupní, nabubřelí, nadržení jsme někdy, pitomí, a jak se neumíme vyrovnat s tím, že ženy získávají větší půdu pod nohama, jak nám to vadí, to jsou témata, které mě zajímají, muži, agresivita v nás, taková skrytá, kterou si nedokážeme přiznat často, ale je v nás. A tak, no, tak to jsou věci, které mě zajímají. A jak říkám, doufám, že se, nebo kdybych se měl věnovat těm tématům, tak doufám, že se jako posunu od těch autobiografických prvků někam stranou. Ale tohle to mě zajímá. Tak nevím, jestli jsem vám odpověděl, ale děkuju. Vy žijete v Londýně, ale knihy vycházejí v Česku. Jsou to knihy o vztazích. Ty postavy tam často jsou je tam téma a nebo vztahy jsou gejské. Setkal jste se s tím někdy po vydání, myslím, v souvislosti s těmi knihami, s nějakými, ať už na takovémto čtení nebo dokonce, ale to si nemůžu představit v recenzi, z nějakého odsudku tohoto typu nebo s nějakou negativní homosexuální tematika? Ano, nebo jenom mě to spíš zajímá na to, jestli tím, že žijete v tom Londýně a teď to můžete konfrontovat s tím Českem, jestli se to přibližuje, anebo jestli, když se vrátíte sem a potom cítíte nějakou reakci, jestli ten rozdíl je větší. Ne, vůbec, já bych řekl, že vůbec.
byť čtenáři jsou tolerantní, rozumími. A knížka Buzíčci překvapivě zabodovala, jestli tak můžu říct o svojí knížce, zabodovala, hloupý slovo, ale líbí se heterosexuálním čtenářům, líbí se dívkám a tak, takže nevím, nedokážu říct, nemám s tím žádný problém. Jste řekl pár gejské publikum nebo gejské téma. Pár mých gej kamarádů z Prahy mi řeklo, proč jsi napsal o mě. To byla jediná výtka, kterou jsem dostal. A říkám, já jsem o tobě napsal, ty jsi to akorát tam nepoznal. Takže ne, nedokážu. Jasně, ty případně, co by mohli mít negativní, tak nečtou třeba, že jo? Takže jak by se to dozvěděli. Tak, ještě někdo kromě Josefa, ne, že bych Josefovi nechtěl dát do třetí se otázku, ale jenom pochopitelně vždycky máme rádi premiéry. Já se jenom optám, jestli tyhle ty romány mají nějakou šanci, nebo jestli vy sám usilujete o překlad do angličtiny. Uh-huh. Neusiluju, nemám tu ambici, baví mě čeština. Snažím se psát anglicky něco, málo. Nevím, jestli to za to stojí, ale nemám tu ambici. Tu ambici má nepochybně Dana Blatná, literární agentka, jedna z předních českých agentek, která tady sedí v publiku, ale jak je známo, to jsou tajné věci, takže se nic nedozvíme. Někdo se ještě kromě Josefa hlásí? Josef? Děkuji. Samozřejmě mě přehlasujte, jo? Pokud já mám zvednutou ruku, to nic neznamená, kdokoliv se přihlásí, jde přede mě, ale má otázka by byla, dobře, to jsme teďka, jste to krásně rozkryl v rychlosti, jste vynikající, jaká je budoucnost Čechů ve Velké Británii? I u nás samozřejmě. To bylo hodně symbolický. Přesně tak, Čechů, mužů i žen ve Velké Británii, a kdo je na tom teda, když už bychom to vzali vtipně líp, jestli ti muži ve Velké Británii nebo ženy? Já myslím, je to pravda. Já myslím, že se opravdu skutečně něco děje. Já mám třeba docela hodně, jako, jak jsem právě říkal v těch hotelech, jak potkávám takhle ty mladí lidi a mladí kluky, tak jsem se třeba setkal, se s vámi teďka podělím o takovou intimní věc. Já jsem se dostal do blízkosti takové skupiny heterosexuálních kluků, kteří se záměrně vyhýbají holkám, dívkám, ženám, aby nedošlo k nějakému nedorozumění, aby náhodou, když k něčemu třeba dojde, oni nebyli nařčeni z čehosi a to pak zničilo jejich kariéru nebo nějak osobní život. A mě to úplně jakoby fascinovalo. Určitě mám pocit, že se něco děje. V londýnském metru už vám ani neřeknou, to víte. Vám ani neřeknou ladies and gentlemen. Už vás jako pomenují nějak neutrálně. Tak už ani tam my muži nedostaneme to, co si zasloužíme. Nebo nezasloužíme. Nevím. Minulý týden běžela skvělá heterácká zábava James Bond na BBC 4 a na BBC 1, kterou sledují všichni, běželo v finále nebo semifinále ženského fotbalu. Nevím, jak my muži to vnímáme. To vůbec neodpovídám na vaši otázku a plácám nesmysly. To je podle hesla Petra Lébla, umude mít výročí. Já se na něco zeptám a vy na něco odpovíte. Prostě já dávám jakoukoliv otázku a vy na cokoliv odpovídáte. Děkuji. Každopádně děkuju za zájem. Teď to vlastně bylo i na Wimbledonu, že přestali jako oslovovat mistry. Vedoucí festivalu to ukončí rázně, nás pošle domů, takže ještě bych se tedy vrátil k tomu. Ta moje otázka nešla přesně tím směrem, který jste vyodpovídal, ale odpověď byla vynikající. Chtěl bych se zeptat. Jenom doplňte tu otázku. Přesně tak, doplním tu otázku. Takže ta budoucnost asi v tom, že byste si představili, že zůstanete do konce života ve Velké Británii, nebo vidíte perspektivu v tom, že se přesunete, nebo to necháváte otevřené, anebo čekáte na signál? Jestli mám mluvit přímo o Londýnu, ne, nedokážu si vůbec představit tam žít. Zrovna dneska jsem to řekl do magazínu Host, do jeho online verze, že je to takový love and hate relationship s Londýnem. Mám ho rád, ale zároveň ho nenávidím. Asi jako všechno, že jo? Nebo tak, já nevím. Nedokážu. Není to město pro starý, je to město přesně pro ty mladý lidi z cizích zemí, Rumuny, hodně Rumunů. Teď jsem se o tom právě bavil s kolegou. Těch je tam hrozně moc. Báječní lidi, přinášejí energii.
ale odsouvají Angličany nás po 40. A já si vůbec jako nedokážu představit, jaký to tam je, třeba takový ty hraniční body, jaký to tam je zestárnout a tak, nebo mít tam dítě, to vůbec si nedokážu představit. Zase odpovídám na něco jiného, ale vrátím se k té otázce, ne, nedokážu si představit tam žít natrvalo. Umíte si představit, že byste za nějakých třeba 10 let se věnovala, živili jenom literatuře? Ne, vůbec. I kdyby to šlo, i kdyby to vydělávalo a tak dál, tak byste pořád měl touhu dělat něco jiného? Nebo? Mě by to asi nebavilo, to popravdě řečeno. A nebavilo by vás, a teď dejme tomu, že by se ty knihy prodávaly, a i když by vás to nebavilo, tak těch peněz by bylo spousta, to se někdy stane a člověk se tomu brání, ale nedá se s tím nic dělat. Ale měl byste přesto tedy potřebu mít nějaký profesionální civilní život, civilní povolání? Já si myslím, že spisovatel musí být ukotvený, autor knih. Ne spisovatel, autor knih musí být jakoby ukotvený v normálním životě a tam odsud čerpá a tam potkává normální lidi a zavřít se v nějaký bublině nějakého psaní a v nějakého literárního industriálna, kde je partička lidí, já nevím, v Praze, v Brně, nevím, to by mě asi nebavilo moc, takže mě baví být ukotvený někde jinde, koukat jakoby z dálky na to. Nebojte, já vás pozoruju, já čtu všechny ty časopisy a pozoruju váš festival, děláte tady skvělou práci. Moc mě baví. Ale nechcete s tím mít nic společného. Ale nechci s tím mít nic společného, přesně tak. Jednou za 10 let chci být pozván. Ale přesto jsem velmi rád, že jste přijal naše pozvání a ještě Přemek se chce zeptat. Jakou poslední otázku? Pravděpodobně předposlední tedy. Vůbec jsme nedali ženám. Právě. Podám otázku za dámu, která se tady kdysi ptávala téměř pravidelně každého hosta. Mám rád Brno. Ne, to nechám na jiných, ale ona se vždycky ptávala, jaké jídlo jste mýval nejraději, když jste byl malý. Můžete odpovědět, nemusíte samozřejmě. Teď jsem měl svíčkovou asi před hodinou, ta byla dobrá. A cítíte se být pořád malý, takže... Přesně tak. No, dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, když jste studoval vlastně učitelství, tak jaký obor, co vás k tomu vedlo a jestli třeba uvažujete, že se někdy k něčemu takovému vrátíte, případně jestli trošku sledujete tu situaci, pokud jste v českém školství byl, tak jak je třeba u nás v tom zahraničí a s ohledem na tom, jak třeba mládež v současné době se věnuje prostě i literatuře, anebo do jaké míry ty sociální sítě ovlivnily prostě víceméně všechno a i tu budoucnost, která třeba čeká ty současné čtyřicátníky za těch 10-20 let, jako jestli něco třeba takového, protože přece jenom si myslím, že ta realita toho života fakt v té České republice a někde jinde je trochu jiná. A je to ovlivněné i tím množstvím těch prostě cizinců v těch velkých městech a tak, že Praha sice, jako by tam to má vždycky, a to jsou turisté, tam jako není zase jako nastálo prostě v nějakých oblastech, to třeba jsou už většinově jako jiné národnosti, to zatím ještě v České republice moc tak není. No. Děkuji za otázku. Tak jenom rychle, já jsem češtinář, ruštinář. 5 let jsem strávil jako učitel, moc mě to bavilo, první rok. Hrozně mě to otravovalo, další 4 roky, ale bojoval jsem a vyhořel jsem. Myslím, že můj nakladatel to dokonce zmiňuje na těch knížkách. Se prodává prej, vyhořelý učitel. To bylo před 10 lety asi. Já hrozně obdivuju učitelé, učitelky, v mateřských, základních školách, na středních školách. Jak se úplně změnil přístup jakoby dětí k tomu, jak vnímají věci, jak přijímají informace. Pozice učitele, nechápu to, naprosto obdivuju a nechci zapadat do takových kliše, ale samozřejmě nejsou vůbec ocenění a tak. Každopádně v Anglii mám třeba kamarádku, ta je z Irska, ta pracuje ve školství a ta se potýká s věcmi, které zaplať pánbu tady vůbec si zatím nemáme, nebo nevím, jestli je máme, ale nejsou tak vidět. Drogy na školách i na základních školách, gangy, rámy, zbraně, všichni víte, co se děje v Londýně, že tam jako ten pouličník, ta pouliční kriminalita a tak, a týká se to i škol a tak. No, takže nevím, já asi bych nešel. Představuji si někdy za několik let se vrátit do nějaké malé školy v západních Čechách a tam organizovat knížky, hlavně ty svoje, dávat jim razítka, jenom tak jako být možná knihovník v nějaké malé škole, to by mě bavilo asi. Děkuju.
Kdybychom byli teď v Londýně, tak by bylo 9 hodin a měli bychom ještě hodinu do konce našeho programu. Ale protože jsme v Brně, je 10 hodin a to znamená, že budeme končit. Já moc děkuju Janu Folnému, že přestože tak nerad se pohybuje v těch literárních kruzích, tak přijal účast na tomto literárním festivalu. Myslím, to bylo skvělé, že jste nám představil opravdu ty 3 vydané zatím knihy. My přejeme štěstí s nimi, ale i s těmi dalšími a myslím, to byl moc hezký večer a děkujeme za něj. Díky. Já vám moc děkuji za pozvání, že jste to vydrželi. Děkuji. Jasný, pojďme.